Krásný den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám hosta, kterého určitě z vašich obrazovek znáte. Jaroslav Kalousek. Ahoj, Jardo. Děkuji, zdravím diváky. Vy jste si psali s různými dotazy o tom, co nebo kdo je duše, a hodí se nám to tematicky ke svátku zesnulých k dušičkám. Takže první otázka se nabízí, Jardo. Co nebo kdo je to vlastně duše? Člověk jako lidská bytost je tělo, duše a duch. A kdybychom to měli nějak obrazně přiblížit, tak vlastně to tělo, to je, jak bych připodobnil k tělu počítače, který bez nějakého toho programového vybavení, bez operačního systému v podstatě nefunguje. Takže ta duše je to, co to tělo fyzické vlastně oživuje a dá vám vědomí. A když bychom to tak vzali ještě do důsledku, tak vlastně člověk je ještě ten duch a ta duše je vlastně nástroj toho ducha. Mm-hmm. A jaký je rozdíl mezi duší a vědomím? Vědomí je vlastně společně to, co dává to tělo i ta duše, že jo? Vytváří to vědomí. Čili vlastně ten pocit, že jsme. Mm-hmm. Jo, bez toho si neuvědomujeme, když bychom byli jenom to fyzické tělo, bychom fungovali vlastně jenom jako ve vegetativním stavu, bez nějakého vyššího napojení, bez toho vědomí. Že? Mm-hmm. Až ta duše dává tomuto tělu to vědomí. Tady je, třeba lidi se taky ptají, kdy ta duše do toho těla vstupuje, nebo jak, že? Takže to určitě potvrdí mnozí jasnozřiví léčitele, že ta duše už je třeba ještě před početím, třeba i 6 měsíců už u té matky. Mm-hmm. Jo? Takže můžeme ji cítit u té ženy, ale samozřejmě může se stát, že ta duše se nevtělí. Jo? To, můžou být takové případy, že máme třeba dva zamilované, je tam předpoklad, že budou mít dítě, takže ta duše sestoupí a čeká na to početí, na vhodný okamžik, protože i ta duše má svůj plán. No ale může se stát, protože lidé mají svobodnou vůli, tudíž je tady nějaká budoucnost s pravděpodobností třeba 80% a nastane budoucnost pravděpodobnosti 5%, ti lidi se rozejdou, že jo? A ta duše se třeba nevtělí. Jo? Čili tam je důležité to, že už ta duše je u té matky, je v její blízkosti, v momentě početí se vtělí ta duše. A samozřejmě ještě v té době to není lidská bytost, tou lidskou bytostí se stává až prvním nádechem toho miminka. Vlastně tehdy vstoupí do hry i ten duch. Mm-hmm. Jo. Tady samozřejmě lidé se ptají, co se stane, když teda se ti lidi rozejdou a ta duše se nemůže vtělit. Tam může nastat to, že ta duše samozřejmě má nějakou, je tam nějaká alternativa. Mm-hmm. A nebo dokonce se může zachovat ta duše svévolně a vstoupí tam, kam nemá, vtělí se tam, kam nemá, že jo. Takže duše v tom svém plánu, než se stoupí na zem, má vybranou rodinu, která je ideální pro splnění jeho úkolu tady na zemi. No ale někdy se stane, že se nevtělí do této ideální rodiny. Ta alternativa je vždycky horší a nejhorší varianta, když se vtělí tam, kam nemá, jo, ta duše, pak už může nastat problém. Jo. Když bychom to vzali, než ta duše se stoupí, kde vlastně je, tak řekněme obecně tam nahoře, laicky řečeno, a ve spolupráci s karmickou radou řeší, co vlastně tady má udělat, jo, co tady má se vykonat. Mm-hmm. Většinou dostane jeden, dva, maximálně tři úkoly.
v oblasti, které nemá ještě zpracované, kdy se ještě něco naučila. Že? Plus samozřejmě věci, které jsou karmické z minulých inkarnací, které nezvládla, takže z toho vlastně ta karma je šance napravit a doučit se to, co jsem v minulých životech nezvládl. Že? Samozřejmě mnohdy ta duše bývá netrpělivá a ráda by rychle postupovala nahoru, takže chce si vzít co nejvíc úkolů, těžké úkoly. No samozřejmě, že i to karmická rada rozmlouvá. Jo. Někdy dopřeju teda tu radost, no a pak samozřejmě taková duše, to tady má na zemi hodně těžké, jde od jedné zkoušky ke druhé a někdy to nezvládne, takže místo, aby po té inkarnaci postoupila vibračně dál, tak vlastně třeba o nějaké tři inkarnace se stoupí zpátky. Že? Mm-hmm. Takže to bývá mnohdy ten problém. Tady můžeme taky mluvit v této souvislosti o mladé duši a staré duši. Často se s tím setkáváme, že někdo řekne, to je mladá duše, to je stará duše. Dokonce jsem našel na internetu test, vytestovat si, jestli jste stará duše. On to člověk pozná bez testu. Vlastně mladá duše je duše, která sem přišla poprvé, nebo teprve pár inkarnací má za sebou, čili je to duše, které chybí zkušenost a moudrost. Mm-hmm. Ale na druhou stranu není zatížená špatnými skutky, bloky, špatnými programy. Takže můžeme vidět, že ta mladá duše se tady na zemi má dobře. Mm-hmm. Jo? Proto když jdete do regrese s někým, tak jdete hodně daleko, tak vidíte, že opravdu to není legrace, že byl nějakým králem, veleknězem. No protože když ta duše je mladá, nezatížena, tak automaticky v té společnosti se dostává nahoru. To můžeme vidět i teď, že vidíme lidi, že si šáháme na hlavu a říkáme si, jak ten člověk může být ředitelem, jak ten člověk může být významným politikem, a on je to prostě proto, že to je mladá duše a prostě ty okolnosti náhodné, zázračné jsou takové, že ten člověk je tam, protože má vysoké vibrace a všechno je o vibracích. Samozřejmě ta mladá duše, protože je neskušená, nezvládá ty úkoly, ztrácí se, zatěžuje se, takže v dalších inkarnacích jde hloub a hloub vibračně až na karmické dno. To jsou opravdu nepěkné regrese. No ale pak díky té boží přítomnosti a té jiskře, jak ji laicky říkáme, se může začít zvedat. Jo. Můžeme tu křivku takhle napodobit, ale není to tak jednoduché, jsou tam ty nahoru, dolů i v ta sinusoida pomyslná. V té sinusoidě jsou i nahoru, dolů, že, takové ty drobné sinusoidy. No a když ta duše stoupá, tak vlastně máme pak vysoké vibrace opět, ale ta duše už je moudrá, zvládla hodně programů, zvládla ty karmické bloky. Takže takový člověk, když už zaujme nějaké postavení té společnosti, tak je to úplně o něčem jiném. Že? Je to člověk, který svítí, který pomáhá, který soucítí. Takže takový je rozdíl mezi tou mladou a starou duší. Ještě lidi samozřejmě zajímá, co je po smrti. Samozřejmě, když ten člověk už je opravdu má vysoké vibrace a řekněme si, jeho myšlení je pozitivní nad 50%, tak má trošku jiné cesty nahoru. Je tam mistr Serafis Beje a přes jeho bílý paprsek zestoupí a už má ukončené to karmické kolo. Mm-hmm. Dá se to přirovnat osvícení? Dalo by se říct, ta duše už je osvícená, ale osvícení nemusí být trvalý proces. Člověk může být třeba osvícený jeden den, nebo hodinu, nebo taky 10 let a pak zase přestane být osvícený. No a ta duše, která ještě nesplnila tady ty podmínky na ukončení, tak zestoupí, že tělo zůstane tady, že prach se obrátí.
Ona si sebou vezme ty zkušenosti, které prožila, i ty bloky, i tu karmu a jde nahoru. Laicky řečeno, tam podle toho, jak ta duše žila, tak buď to jde na, řekněme si, krátké školení a může se znovu inkarnovat, nebo opravdu má dlouhodobý pobyt, když tady zlobila, musí se opravdu napravit, vyškolit, než může znovu jako se inkarnovat. Tady je dost takový posun v poslední době. Vidíme to, že se rodí hodně krásných duší a i interval mezi inkarnacemi se nám hodně zkrátil. Mm-hmm. Prostě byly doby, kdy to trvalo třeba nevím, 144 let, než se ta duše znovu inkarnovala. Dneska ta duše se může inkarnovat vlastně pár měsíců po své smrti, po svém, řekněme radši přechodu. Mm-hmm. Po svém přechodu. Dokonce jsou lidé, kteří mohou zažít dvě inkarnace během jednoho života. Ta duše splní třeba do 40, do 50 svoje úkoly. Mm-hmm. A už by to byla ztráta času, ten proces nahoru dolů, tak samozřejmě dostane nové úkoly a většinou teda už lehčí a může pokračovat v tom svém životě. Mm-hmm. Je dobré si říct, že ta duše, než se stoupí, tak jsou jí přiděleni průvodci, což jsou bytosti, které znají její úkol, co tady má, nebo její úkoly. A ty pomáhají tady ty úkoly plnit. A ti průvodci mohou být bytosti, ať už třeba nějaký předek toho člověka, nebo to může být vysoká duchovní bytost, může to být i, bych řekl, oborově specializovaná bytost, že to může být třeba vynikající hudebník, když ten člověk tady má být muzikantem. Těch průvodců může být až třeba, nevím, 3, 5. Většinou, když se blíží zkoušky, obtížné údobí, tak nějaký přibyde. Jsou tam průvodci, které my zatím jako lidé nemusíme vůbec chápat, mají na starosti ty naše energetická pole. Mm-hmm. Jo, jsou tam průvodci, třeba 1, 2, které můžeme channelovat, se kterými můžeme komunikovat. No a když jako uvedu příklad, tak ten průvodce třeba, pokud já mám mít jako duše zkoušky na vztazích, jo, tak řekněme si, začnu se zamilovávat do nějaké slečny X a průvodci ví, že to zrovna není pro mě, pro moji cestu, co tady mám absolvovat dobré, no, tak způsobí to, že třeba zapomenu si doma boty, musím, boty ne, ale třeba kabát, nebo začne pršet, musím se vrátit pro dešník, ujede mi tramvaj a promeškám to rande, mm-hmm. Takže mi ochrání před tou slečnou. A nebo naopak, když mám prožít karmický vztah s nějakou ženou, která prostě bude přesně vědět, kde mám ty díry v obraně a bodne a zraní, tak mi zakryjou oči a já jsem přesvědčený, že si vezmu to nejlepší stvoření na světě. No a pak třeba pár týdnů či měsíců po svatbě začnou ty horory a si řeknu, co jsem, kam jsem dal oči, kam jsem dal rozum. Jo? A to je prostě, ti průvodci to takhle řeší, jako nám takhle pomáhají v tomto smyslu. Je rozdíl mezi nějakým posláním, nebo co je poslání duše? Jsou to ty úkoly, o kterých jsi hovořil, nebo je v tom ještě něco jiného skrytého? Je to samozřejmě skryté, bylo by velice obtížné některé věci vysvětlovat, ale prostě ta naše monoteistická náboženství říkají jediný Bůh, ale v podstatě je to jediný duch. Mm-hmm. Že někdo říká univerzum, někdo vesmír, ale je to v podstatě duch. A tady je problém, že moderní jazyky jsou praktické, udělej, zařiď, prodej.
na rozdíl od těch starých, jako byla třeba aramejština, které umožňovaly odstíňovat duchovní věci od těch pozemských. Takže když řekneme Bůh, je to takové opravdu velmi neurčité, ale řekněme si tak, že vlastně člověk, Bible píše, byl stvořen k obrazu Božímu. My bychom řekli, že duch stvořil člověka, co by v podstatě Boha, k tomu, aby poznal sám sebe. Jo? A k tomu vlastně tady vznikl náš nějaký prapředek, kterému můžeme říkat, že to byl v podstatě povahou zvíře, které dostal do vínku programy jako pud sebezáchovy, touha pomoci, touha po jídle. Že jo? Dneska katolická církev by tomu řekla, že jsou to těch 9, 7 nebo 9 smrtelných hříchů. A postupně ten tvor se vyvíjel, až přišel okamžik, kdy do něho mohla vstoupit jednoduchá lidská duše. A v podstatě postupně měla to zvíře produchovňovávat, no, produševňovávat. Což se dařilo, že jo? Ale někdy se to nepovedlo. Nastal obrácený proces, že ta duše z toho zvířete postupně vystupovala. Pak tady máme ty povodně, potopy světa, Sodomu, Gomoru, aby tady v podstatě nebyl inteligentní zvíře. Ale tam, kde se to dařilo, tak mohla čím dál tím složitější duše vstupovat do toho těla. A vlastně dneska lidi mají ten základní problém, úkol, že máme to ego, to nižší já, to je v podstatě pořád to zvíře, které pořád má ty programy. Pudy. Co jsou ty pudy, pud sebezáchovy a tak. A ta duše má vlastně ne ty pudy potlačovat, to je hluboký omyl, ale transformovat. Jo? Takže máme transformovat tu touhu pomoci v touhu pomáhat. Jo? Takže to jsou ty základní úkoly duše. A v každém z nás je tady přítomna ta boží přítomnost, kdybych tak řekl, skrze kterou ten duch poznává sám sebe. Jo? A poznává sám sebe čím dál v těch vyšších vibracích, ale i v těch nízkých. Čili úkolem duše je nejen teda oživit ten hardware, to tělo, to ego, proruševňovávat ho, ale zprostředkovávat v podstatě informace pro toho ducha. Kdybych to zase moderně z hlediska informatiky, tak pokud to tělo je ten hardware, ten počítač, ta duše jsou ty Windowsy, jo, ten operační systém, který umožňuje zprovoznit ten počítač, tak je tady duch, který dává do toho operačního systému programy a skrze výsledky těch programů a průběhu těch programů sbírá informace a poznává se. Jo? Což je hodně obtížné. Dá se to pro méně zdatné diváky, kteří nejsou tak jako zdatní v technice, připojit k tomu, že duch je jakoby síť, Wi-Fi, že se musí připojit počítač k síti? Dalo by se říct, že jako lidi tvoří takovou síť, ale v tomto případě bychom toho ducha mohli nazvat ten nejvyšší server. V tomto případě. Ne? Super. Takže, ale je to klíčové, protože hodně lidí čte dneska knížky, kterých je naštěstí hodně, ale mnohé se opisují vzájemně a jsou tam chyby, někdy záměrně, ale v mnohých knížkách je právě termín já jsem a lidi mají za to, že to je v podstatě to ego, to naše nižší já a ono v podstatě to já jsem v těch knížkách je ta jméno té boží přítomnosti nebo jméno boží, ta přítomnost toho ducha v nás, jo, která je tady. Když někdo se dívá, pak se přestane dívat, tak si klidně se může dát ruku a říct si třeba já jsem boží přítomnost, tím oslovuje toho Boha v nás a cítí, jak ho to tady začne hřát, někoho víc, někoho míň. No tak vlastně poprvé se propojí s tím, vědomě propojí s tím duchem. Jo. Pro, jako bych řekl, praktický život, už jsme teď odběhli hodně do teorie,
je důležité, že co se týče duše, tam jsou ty naše problémy a i nemoci. Jo? V podstatě každá nemoc, která se projeví na fyzickém těle, má příčinu v té duši. Jo? Jsou to ty bloky, jsou to ty programy. A vlastně, když bychom měli léčit, což moderní medicína nedělá, tak léčí jenom to tělo, ne tu příčinu, ten problém v duši. Někteří lékaři, už by řekl, zmoudřeli a vrací se k tomu, co bylo vždycky před nástupem materialismu, že léčení bylo spojeno s duchovnem. Že ten šaman jak léčil, tak kázal. Že? Dneska moderní pokrokový lékař, bohužel, když má čas, bohužel ho mají málo lékaři, ale když má, tak s tím člověkem se ptá, co jste měl za problémy, co vaši rodiče, jo, i co jíte, jestli nemáte starosti. A tímto způsobem hledá tu příčinu v té duši a pak ten člověk má šanci se uzdravit. Bez odstranění příčiny ta nemoc se vrací. Můžou být, jak říká léčitel Kožíšek, siloví léčitel, kteří tu i nemoc odstraní, ale příčinu ne, a pak je to samozřejmě problém, ten nemoc se vrací ještě v silnější formě. Jo? Řekl bych, ideálním příkladem toho, jak to funguje, byl pan docent Král, který přednášel jako asi jeden z nejchytřejších lidí u nás na fakultě, dokazoval vědecky, že Bůh neexistuje. A pak jednou večer se v něm ozval hlas, aby četl Bibli a přeskakoval a on najednou se odstl, jak on říká, u Boha. A když jsem se ho ptal, protože jsme se bavili několik večerů, tak on nedokázal toho Boha popsat. Popsal nám to, že byl blízko něčeho, co bylo tak nádherné, tak krásné, že nic na světě, když se o to něčeho nádherného vzdálím o milimetr, nestojí za to se vzdálit o ten milimetr. A on vlastně viděl prožívat svůj život celý pospátku a byly mu otevřené oči, takže on viděl, kde udělal něco špatně. Jo? A každé to špatně znamenalo, že se vzdálil od toho Boha. Jo? No nicméně vlastně tenhle proces byl proces očištění duše. Takže když se potom po, myslím, 4 hodinách probral, tak ač předtím večer měl 3 choroby, se kterými se už umírá, což je cukrovka, ischemická choroba, srdeční únavový syndrom, nešel ven, tak musel 5x odpočívat, 1 botu zavázat, odpočíval 2. botu. Tak se probudil a byl dokonale zdravý. Jo? Duše byla očištěná od těch bloků a on byl dokonale zdravý. Že? Až to mělo některé příznaky, bych řekl, téměř psychiatrické, kdybych to tak řekl, že ho syn přistihl, jak on si v koupelně chce vytrhnout plombu. Protože on byl tak očištěný od těch všeho, že ta plomba mu připadala, že ho znečišťuje. Takže to je vlastně takový praktický příklad, jak se může člověk uzdravit, když uzdraví tu duši, že? Když očistí tu duši. Je s námi duše v trvalém spojení, nebo se může stát, že takzvaně ulítneme? Duše se může vzdálit. Tady je dobré si uvědomit jednu věc, že před spaním, minimálně bych řekl hodinu, je to individuální, by člověk neměl mít nějaké negativní myšlenky nebo koukat na filmy, kde jsou vraždy, negace, ublížování, protože si snížíme vibrace před spaním a když ten potom člověk si lehne, ta duše nemá dost energie, aby odešla. A i když spíte třeba pak 12 hodin, probudíte se a jste nevyspali. Kdežto, když člověk hodinu před spaním prostě nemusí žádné om nebo aum nebo číst nějaké duchovní brožurky,
Stačí třeba, když si s někým hezky povídá, nebo se ti lidi mají rádi, nebo se třeba hladí, tak je v dost dobrých vibracích, takže když usne, ta duše může odejít do těch svých dimenzí, tam se občerství, může dostat i nějaké info, nabije se a potom můžete spát klidně 4 hodiny a probudíte se, se vyspali, že? Protože ta duše se zregenerovala. No, takže duše může odcházet, ale říkám, je to vždycky otázka těch vibrací. Ještě bych se vrátila zpátky k tomu svátku zesnulých. Je, když duše přestoupí, jak jsi hezky řekl, můžeme jí nějak pomoci na té cestě? Třeba se pálí svíčky, nebo co jí tíží, co jí znemožňuje k tomu odchodu, k tomu přestupu a co jí třeba naopak pomůže? Tady bych řekl, že máme se s člověkem, tak jak to dělají některé ty přírodní kultury, rozloučit. V podstatě je radostný, že už ten člověk absolvoval něco, ta bytost, přesně řečeno. A už nespomínat se silnou energii, protože jako bychom tu duši drželi. Ona má už svoje úkoly, máme ji nechat být. Když tak občas hezky vzpomenout s láskou, to jo. Ale žádné hořekování a naříkání, kdyby jsi to byl, jo. Prostě to je špatně. Jo. Co se může s takovou duší stát, když ji nepustíme? Mnohé duše neodejdou, protože nejen to, že my je můžeme držet, ale ta duše třeba, nevím, tady celý život budovala třeba ten svůj barák, záhumenky a všechno, teď se jí od toho nechce odejít, tak opravdu nemá dost energie, aby se stoupila nahoru, aby byla odvedena. Takže zůstává tady. V podstatě mnohdy se ani neuvědomuje, že je mrtvá. Jako. Takže tady se bloudí. A pak je ještě třeba horší případ, že tady řekněme, nějaký člověk umírá a má tady třeba malé dítě, nebo manželku, na které lpí, třeba z nějakého důvodu, že aby mu třeba nebyla nevěrná nebo tak, tak vlastně zůstane ta duše na ní přivtělená na té bytosti a protože nemá podporu zhora energetickou, tak tu energii bere z toho člověka a pak takový člověk často dostává autoimunitní choroby, protože když byste si ho měřili, on má v podstatě zápornou energii. A když dáváte člověkovi energii, který má přivtělenou duši, tak to je, jak kdyby to padalo do černé studny. Jo? Takže tam je důležité tu duši odvést. To znamená v podstatě nějakým způsobem dodat energie a komunikovat s ní, což se mnoho lidí neumí. Ale když je takový případ, někdo vycítí, třeba když mu zemře někdo blízký a on je pořád unavený, mátný, tak se má obrátit na někoho, kdo to umí a kdo tu duši odvede. Že? Někdy to nemusí být třeba jeden člověk, ale se dobře třeba tři, nebo dokonce můžou lidi najít třeba v nějakých opuštěných domech, místech nějakou duši, tak se můžou domluvit, takhle jako pomáhat. Jo? Ale neplést si to s černým vzduchem. Jo? To je něco jiného, to už pak je zlocám. Jardo, tyhle ty všechny informace, které tady s námi sdílíš, jsou z tvé osobní praxe, nebo kde jsi k těmhle zkušenostem přišel? No, z praxe, když přijdou klienti, ať už mají problém, já nevím, vztahový, psychický problém zaměstnání nebo zdravotní, že jo, tak vlastně hledáme tu příčinu v té duše a to, co jsem říkal vlastně o těch přivtělených duších, to je vlastně taky jako praktická záležitost jednoho člověka, který potřeboval tu duši odvést, protože v podstatě nevědomky ničila život. Jo. Takže v podstatě i co se týče vlastní praxe, i v těch vztazích, je dobré, když si člověk uvědomí po postavení té duše
v tom životě, protože třeba když má úkol vztahový, ta duše, tady se naučit vztahům, tak to musí chápat, že se bude potkávat i s lidmi, kde budou konflikty, problémy, musí se naučit to řešit s láskou, s odstupem. Samozřejmě, když ten člověk nemá úkol vztahový, no tak tam většinou ty problémy nemá, takže když si to uvědomí, ten úkol té duše, který tady má, tak úplně jinak pak může přistupovat, ať už k problému pracovnímu, vztahovému, zdravotnímu. Co kdybychom zakončili naše příjemné povídání s takovým tématem spojení duší? Co to je? Je to všude možně v ezoterním světě nebo v duchovním světě je takový pojem dvojplamen nebo duchovní partner. Je to tohleto spojení duší nebo spojení duší může být i jiné? Takhle, ano, tady pár let lidi šíli, co se týče dvojplamene, dvojpaprsku, nebo jak někdo říká. A prostě pomalu lidi by se byli schopni rozvést, protože jim někdo řekne, že tamhle to je tvůj dvojpaprsek. Nechci nikomu brát iluze, ale to není záležitost pozemská, protože když si to vezmeme i čistě statisticky, vlastně původ máme nad duši, která se skládá ze šesti dvojduší. A to jsou ty vlastně ty naše doplňky božské, že jo? Ty dvojpaprsky. Každá ta duše se inkarnuje jinak a jde těma inkarnacema a postupně nejprve dolů a pak nahoru. Že jo? A byl by zázrak, kdyby vlastně k tomu došlo, že by se tady potkali ty dvojduše na stejné úrovni vědomí, vibraci. Takže já třeba, když budu duchovně vyspělá bytost, vědomá, jasnozřivá, tak třeba vidím, že tamhle to je můj dvojplamen, ale protože je třeba o nějaký 10 inkarnací pozadu, tak kdyby za ním zašel, ale to dáme dohromady, tak by se na mě podíval jako na blázna. Jo. V podstatě, když vidíme na nebe vzaté mistry, tak ano, tam každý z nich má dvojplamen. Jo, protože teprve tehdy vznikne ten synergický efekt, to obrovské množství energie, že mohou pracovat a pomáhat, což na Zemi nejde. Jo? Takže v podstatě hledání dvojplamene je nesmysl, jo? Je to ztráta času. Mnohem důležitější je pracovat na sobě, zvednout si vibrace a přitáhnout si už partnera na vyšší úrovni, jak jsem říkal, ten karmický partner, to je ta z mé stupnice pětka, jo, přitáhnout si partnera na úrovni 4 nebo 3, což už je nádherný život dvou milujících lidí, kde je dominantní láska těch duší a samozřejmě tam musí být i ta přitažovost těl, ale dominují ty duše a to už není stav o těch konfliktech, problémech, ale o duchovním růstu. Že? Takže nebláznit, neblbnout, pracovat na sobě a pak si přitáhnout nějakou hezkou duši mě blízkou. Že? Takže tolik těm dvojplamenům. Potom samozřejmě, když člověk se dostane nahoru, ukončí karmické kolo, no tak třeba po, já nevím, 200, 300, 500 letech přijde jeho dvojplamen a mohou se spojit, jo, a mohou pak pracovat, protože tím, že ta duše tady skončí to kolo, tím její působení nekončí. V podstatě i tam začne pracovat postupně na těžších a těžších úkolech, že jo. Až nakonec vlastně splyne s tím duchem, ze kterého vzešla. Ale jako individuum, nikoliv, že se to ztratí. Moc děkujeme za příjemný čas. Já děkuji za dobré otázky a příjemné chvíle a děkuji divákům, pokud se dodívali, za trpělivost. Tak zase příště. Na viděnou. Na viděnou.